Run. Lejna nemůže, on teďka dělá melouny. Mám prostě od pámička boky jako skříň, co na plat, když k tomu ráda jím, co na plat. Bločky, frčky, uniforma, čapka, k dokonalosti chybí jen kuchyňská chňapka. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. Zadek. Já miluju Minecraft, je to můj svět, ve kterým jsem rád. Já rád těžím cobblestone, diamanty a redstone. Kráso, já jsem tak sexy. Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars? I could really use Mazance, lívance, po nich dobrý dělají se kákance. Hej, Ouško! So you wanna play with magic? Boy, you should know what you're falling for. Baby, do you dare to do? Ryba je kámoš, ne žrádlo. Pojďte s náma šlapat zelí. Čurej sem a čurej tam. Čurej jako velký pán.